Achillovou patou studené války se staly runwaye. Obě světové supervelmoci se obávaly, že by o ně během prvních několika minut útoku mohli přijít. Existovalo tedy jiné řešení? Pokud byl problém v runwayích, mohlo by se operovat i bez nich? Výsledkem snahy o zkonstruování letounů schopných kolmého startu bylo vytvoření jednoho nejneobvyklejšího letounu na světě. Historie uvádí tajný superletoun. Nesnadný úkol kolmý start. V říjnu roku 1956 se obyvatelé Maďarska vzbouřili proti sovětským okupantům. Nad starobylými střechami Budapešti létaly maďarské stíhačky MiG-15, které město proměnily ve vražednou zónu. Sovětské tanky byly zdemolovány a sovětské vojenské vrtulníky sestřeleny. Poprvé od druhé světové války sovětské letectvo prohrávalo v otevřeném boji. Karty se ale brzy obrátily. Sověti zničili maďarské letiště a povstání potlačili. Tato dávno zapomenutá letecká válka měla mít značný dopad na budoucí strategii NATO. Jeden ze zásadních problémů, se kterým se NATO muselo potýkat v 50. letech, byla hrozba posilující se sovětské vojenské síly. Skutečnost, že by naše letecké základny mohly být zničeny hned na počátku potenciálního konfliktu. Když v roce 1956 Sovětský svaz ovládl Maďarsko, byly maďarské základny okamžitě vyřazeny z provozu. Jednou z možností, jak nebýt na leteckých základnách závislí, bylo sestrojení letounu, který by byl schopen kolmého startu. Západní spojenci se tedy začali vážně zabývat výzkumnými programy, které by pomohly tento problém vyřešit. Vyráběly se letouny F-100 a F-104 s přídavnými motory JADO, které ke startu nepotřebovaly runway. Letouny s kolmým startem se poprvé začaly zabývat němečtí konstruktéři během druhé světové války. Na konci druhé světové války bylo Německo bombardováno dnem i nocí a proto museli Němci vytvořit něco, co by je ochránilo a co by bylo výkonnější než protiletadlové zbraně. Něco jako řízenou střelu, která by nevyžadovala velké letecké základny, které by mohly být rozbombardovány. Jedním z těchto nacistických návrhů byl ohromující letoun Lerch, neboli Skřivn, který vyráběla firma Heinkel. Ke startu a letu vpřed měl využívat trubkových vrtulí. Pilot by ležel v přední části letounu na břiše. Dalším návrhem se stal letoun Triebflugel, což byla velmi neobvyklá stíhačka, která stála na ocasu. Okolo středu měla tři křídla, poháněná raketovými motory na jejich koncích. Křídla se měla otáčet dokola jako rotor vrtulníku, čímž by zvedala letoun od země. Ten měl startovat kolmo a poté postupně vystoupat do letové úrovně. Nacistické Německo však bylo poraženo a tyto pokrokové návrhy nebyly nikdy realizovány. Nebyly však ani zapomenuty. Za pár let se jejich tvůrci pustili opět do práce. Okolo roku 1950 se německá Luftwaffe opět postavila na nohy a Němci měli řadu zkušených návrhářů, kteří se v minulosti zabývali velmi zajímavými návrhy, včetně kolmo startujících tryskových letounů. Toužili si protáhnout svaly a předvést světu, že nestratili nic ze svých schopností. Když se po druhé světové válce němečtí návrháři vrátili ke své práci, byli 10 let za Američany, Brity a Rusy. Rozhodli se tedy, že se je nebudou snažit dohnat, ale že je rovnou přeskočí a vytvoří letouny s kolmým startem. V roce 1954 předvedla britská společnost Rolls-Royce stroj zvaný létající kostra postele. Letoun poháněly dva tryskové motory s výfukovými trubkami zahnutými do 90-stupňových úhlů. Tyto britské letouny dokázaly, že tryskovými motory poháněný start je možný, ale také odhalily problém. Tyto motory, využívané ke startu, se nedaly využít při letu vpřed. Byly by tedy přítěží, která by omezovala bojové možnosti letounu. A tryskové motory navíc vyžadovaly obrovské množství paliva. K
Koncem 50. a počátkem 60. let se v Americe a v Evropě pokoušeli konstruktéři vytvořit malé, lehké, tryskové letouny, které by vyřešily problém s kolmým startem. V čele vývoje stála společnost Rolls-Royce. Nezapomínejme, že německé letectvo mělo za to, že bylo ve druhé světové válce poraženo kvůli britským motorům Merlin. Mnozí z německých letců pracovali během studené války pro poválečnou Luftwaffe. A tak si řekli, britské motory Rolls-Royce a technologie umožňující kolmý start, to bude přesně ono. Primární hrozbou pro Německo v 50. a 60. letech byl masový útok sovětských tanků. Na obranu proti této hrozbě se nová Luftwaffe obrátila na legendárního německého leteckého inženýra Kurta Tanka. Kurt Tank byl pozoruhodný člověk. Nejenže byl špičkovým konstruktérem slavné společnosti Focke-Wulf, ale byl také jejím hlavním zkušebním pilotem. Vytvořil skvělé letouny, jakým byla například stíhačka Focke-Wulf 190. Focke-Wulf 190 byl jedním z nejodolnějších a nejvšestrannějších stíhacích letounů Luftwaffe, který byl využíván jako bombardér a pozemní útočný letoun. Inženýr Tank navrhl kromě FV-190 také letoun Triebflügel, což byl první návrh stíhačky s kolmým startem na světě. Kurt Tank se proslavil výrobou odolných spolehlivých letounů, které své schopnosti prokázaly v mnoha bitvách a které dokázaly přežít i s velkým poškozením. Svou filozofii si přinesl i do poválečného období, kdy postavil FAK 191, což byla vlastně moderní kolmostartující verze jeho starého válečného letounu Focke-Wulf 190. Pro kolmý start využíval FAK 191 pár zdvihacích motorů od firmy Rolls-Royce. Jeden z nich umístěn přímo za kokpitem a druhý na zádi křídla. Pro let dopředu využíval zvláštní větší tryskový motor. O tento letoun se vážně zajímali vědci zabývající se transonickou oblastí. V poválečných letech vznikla řada bláznivých projektů letounů s kolmým startem, ale FAK 191 Kurta Tanka bylo krásné malé letadlo, které skutečně fungovalo. Nová Luftwaffe teď potřebovala rychlou stíhačku s kolmým startem, která by mohla chránit útočné letouny FAK 191. Obrátila se proto na dalšího legendárního inženýra nacistické éry Williho Messerschmitta, tvůrce první akceschopné proudové stíhačky ME-262. Messerschmitt ale nesouhlasil s přístupem svého starého rivala Kurta Tanka. Nedomníval se, že by odpovědí mohly být zvíhací motory Rolls-Royce. Willy Messerschmitt byl profesionál. Věděl, že zatěžování stíhačky nepoužitelnými zdvíhacími motory by byla naprostá ztráta času. A tak netrvalo dlouho a nabídl jiné řešení. Messerschmittovo řešení bylo prosté. Proč se spoléhat na zdvíhací motory? Co radši využít stejných tryskových motorů, jak pro kolmý start, tak pro let dopředu? Pokud by byly tryskové motory umístěny na špičkách křídel, mohly by se otáčet o 90 stupňů a fungovat tak v obou směrech. Pro kolmý start by byly obráceny směrem dolů a potom by se otočily tak, aby mohly letoun pokračovat vpřed. Tento návrh by vyřešil problém s nadměrnou hmotností zdvíhacích motorů. Messerschmitt začal pracovat na novém návrhu stíhačky s kolmým startem, do nějž zahrnul svou myšlenku otočných motorů. Vznikl tak letoun VJ-101, nástupce Messerschmittových stíhaček z druhé světové války ME-109 a ME-262. Urychlení procesu použil Messerschmitt trup amerického letounu F-104 Starfighter, který v Luftwaffe použil už dříve. Tím pádem se dá říci, že jeho letoun VJ-101 je vlastně Starfighter s kolmým startem. První VJ-101 vzlétl 10. dubna 1963. Letoun VJ-101 CX-1 byl vybaven dvěma tryskovými motory a otočnými proudnicovými nádržemi na špici obou křídel. Při jejich otočení dolů mohlo letadlo stoupat kolmo vzhůru a při otočení vzad letět obvyklým způsobem dopředu. Letoun VJ-101 překonal zvukovou bariéru v červenci 1964 a stal se prvním letounem s kolmým startem, který to dokázal. Americká armáda to samozřejmě sledovala se zájmem.
Tímto projektem se také zabývala americká společnost Fairchild Company. Tento letoun byl vnímán jako potenciální špičkový stroj schopný letu nad zvukovou rychlostí, přibližující se oblasti Mach 1,6 až Mach 2. Byl to skutečně dobrý stroj. V polovině 60. let geniální němečtí inženýři druhé světové války ovládli novou technologii kolmého startu. S Messerschmittovými nazvukovými stíhačkami VJ-101, které by mohly zničit sovětské MIGy, by teď malé letouny FAK-191 společnosti Focke-Wulf byly schopny zlikvidovat postupující sovětské tanky. Německé letouny s kolmým startem mohly také podpořit americkou armádu a námořnictvo na bojištích ve Vietnamu, kam se však nikdy nedostali. Problém nakonec nebyl v technologii, ale v politice. Německo samo nedokázalo vyrábět letouny s kolmým startem. Potřebovalo další země k tomu, aby letoun koupili, ale nikdo německé letadlo kupovat nechtěl, každý si ho chtěl sestrojit sám. Západoněmecká vláda podlehla politickému a ekonomickému tlaku a od projektu jedinečných stíhaček upustila. Poslední návrhy Willyho Messerschmitta a Kurta Tanka jsou dnes k vidění v muzeích po celém světě. Odvrácenou stranou tohoto rozhodnutí byla skutečnost, že na to bylo nuceno využívat dlouhých betonových runway. Naštěstí nikdy nedošlo ke skutečnému bombardování ze strany Sovětů. Také američtí konstruktéři na druhé straně Atlantiku se zabývali vývojem letounů s kolmým startem. 30. července 1957 byla první stíhačka s kolmým startem připravena k přistání nedaleko Pentagonu. Jejím úkolem bylo dokázat náčelníkům štábů, že tato technologie skutečně funguje. Mise však skončila nezdarem. Evropští konstruktéři se touto technologií horečně zabývali už po druhé světové válce, zatímco zájem amerických vědců zabývajících se kolmým startem se točil okolo vrtulníků. Ty však měli velice zásadní problém. Vrtulníky jsou totiž velice rychlostně omezené. Nedokážou vyvinout rychlost větší než 300 km za hodinu. Důvodem je jev, který se dá přeložit také jako přetažení na ustupujícím listu. Při letu narážejí otáčející se listy rotoru do vzduchu různými rychlostmi. Jeden z nich se otáčí směrem od větru, druhý naopak. Pokud vrtulník letí příliš rychle, může proudící vzduch ustupující list předstihnout. Vrtulník nemůže stoupat a zastaví se ve vzduchu. Americká armáda se začíná pokoušet o nemožné. Chce vytvořit letoun s kolmým startem, který by byl také dostatečně rychlým bojovým strojem. Jeden z amerických pokusů na poli kolmého startu a přistání byl vyvolán touhou námořnictva po tom, aby i lodě, které nejsou klasickými letadlovými loďmi, mohly být ze vzduchu chráněny stíhačkami. Tato snaha vedla k vytvoření průkopnického letounu zvaného Pogo. Koncept letounu Pogo je velice podobný raným nacistickým návrhům. Letoun sedí na ocase, vepředu má velkou vrtuli, která stroj zvedne od země a jakmile je stroj ve vzduchu, zasune se do trupu a letoun dále letí obvyklým způsobem. Pracoval jsem na vývoji letounu Pogo pro společnost Convair od samého začátku, vlastně ještě předtím, než byl vůbec zkonstruován. Pilotem tohoto letounu byl J.F. Skeets Coleman. Coleman byl velice dobrý pilot, který dřív létal pro námořnictvo. Byl přijat proto, že právě neměl žádnou práci a dostal se na pozici zkušebního inženýra. Když Sam Shannon, který byl šéfem výzkumu, řekl, já s Pogem nepoletím, má o to někdo zájem? Coleman zvedl ruku a řekl, že s ním poletí on. V roce 1954 se Skeets Coleman stal prvním pilotem v historii, který úspěšně kolmo vystartoval i přistál v jiném stroji než ve vrtulníku. Pogo ale zdaleka nebyl dokonalý letoun. Ve vrtulníku máte řídící páku a když chcete letět doprava nebo doleva, dopředu nebo na 45 stupňů, pohnete s ní prostě do směru, který potřebujete. S letounem Pogo to prostě nebylo možné. Pilot řídící Pogo neviděl při přistání na zem, protože byla za ním. Když letoun testujete, dá se to zvednout, ale v boji by to nebylo možné.
Skeet Skolben byl jedním z mála, komu se povedlo Pogo úspěšně pilotovat. Báli jsme se ohledně viditelnosti ještě předtím, než se letadlo vzneslo do vzduchu, ale Skeet Skolben prošel 50 hodinami tréninku vznášení ve větrném tunelu ve výzkumném středisku NASA AIME na Moffettově letišti. Díky tomu dokázal Pogo uřídit. Když jsme si představili, že by měl tento letoun někdo pilotovat ve skutečném světě třeba během temné a bouřlivé noci nebo i během běžných denních operací, bylo nám jasné, že je to velice nepraktické. Kdyby jich byli vyrobili 500, počítám, že tak o polovinu z nich by přišli při havárii. Pogo ale trpěl ještě zákeřnějším defektem, který mohl odsoudit celou generaci letounů do starého železa. Pogo byl letoun poháněný vrtulí a byl vytvořen v době, kdy začaly být vrtule považovány za zastaralé a na výsluní se dostali tryskáče. Nikdo nechtěl létat s letadlem s vrtulí. Každý chtěl tryskáč. Rozhodli se tedy, že se znovu pokusí oživit myšlenku sezení na ocasu, ale vyměnili vrtuly na předku letadla za proudový motor na zádi. Nový letoun byl prvním proudovým letadlem s kolmým startem na světě. Dostal název Ryan X-13 Vertijet. Letouny s kolmým startem, které stály na ocasu, nebyly úplnou novinkou. Americké vojenské letectvo se o to též pokusilo v projektu zvaném X-13 Vertijet. Opět se však jednalo o letoun, který byl vytvořen spíše k technickým demonstracím. Nehodil se ke skutečnému boji, byl spíše něčím jako pokusným strojem, ze kterého by se mohlo v budoucnosti vyvinout bojové letadlo. Vertijet, který byl poháněn jedním proudovým motorem, přistával na ocase a také z něj startoval. Přistávací zařízení bylo tvořeno velkým zatažitelným hákem pod křídí. Nepotřeboval startovací plochu nebo runway, byl připevněn na nákladní vůz. Vertijet byl obdařen ještě jednou revoluční novinkou. Aby měl pilot při vznášení lepší kontrolu nad letounem, byla jeho výfuková tryska zmodernizována tak, jak by to ještě před pár lety nebylo možné. Mohla se podle potřeby otáčet do různých směrů. Byl to celkem dobře ovladatelný letoun a navíc také dost rychlý. Musel ale přistávat na vertikální plošině a připojit se k ní, což bylo poněkud nešikovné. Jinými slovy, nedalo se s ním prostě přistát někde na poli. Vždycky musela být v dosahu vertikální přistávací plošina. Byl to ale první tryskáč s kolmým startem. 30. července 1957 byl Vertijet připraven k přistání nedaleko Pentagonu. Byl to velký den pro budoucnost amerických letounů s kolmým startem. Smyslem akce bylo demonstrovat před velícími důstojníky skutečnost, že by takový letoun skutečně mohl fungovat. Pokud by se to bylo povedlo, budoucnost této technologie by byla zajištěna. Toho dne letoun pilotoval Peter Girard, testovací pilot Ryanovy letecké společnosti. Znal Vertijet dobře a hodlal přistát na parkovišti Pentagonu. Nikdy předtím se taková demonstrace v Pentagonu nekonala. Na místě bylo přes 3000 důstojníků a novinářů, kteří čekali na přistání letadla. Když se však Girard začal připravovat na přistání, začaly problémy. Dokonce na tak krátkém letu, jako byla trasa Andrewsova letecká základna Pentagon, spotřebovala X-13 většinu paliva. Girardovi se podařilo přistát těsně předtím, než mu palivo došlo úplně. Letadlo téměř havarovalo. Girardovi se tak povedlo přistát, než spotřeboval všechno palivo. Šlo tedy sice o technický úspěch, ale armáda věděla, jak blízko katastrofě se letoun ocitl, a tak se vývoj letounů s kolmým startem na mnoho let odložil. Vždycky šlo o kontroverzní projekt, ať už v 50. letech nebo dnes, protože je velice složité ho uskutečnit. Tento typ letounu vyžaduje spoustu místa. Je velice těžký. Spotřebuje velké množství paliva. A proto unese mnohem méně munice. Letoun s kolmým startem byl snem lidí, kteří chtěli dosáhnout bojového letání bez nutnosti využití letišť už od druhé světové války. Technicky vzato však šlo o téměř nemožnou věc.
Letoun s kolmým startem byl v podstatě vždy odsouzen k tomu, aby se s ním nedalo bojovat. Americké vojenské letectvo omezilo finanční podporu na vývoj vertijetu a X-13 vzletla naposledy pouhých několik týdnů po Girardově přistání v Pentagonu. Ku podivu to byl právě zkušební pilot vertijetu Peter Girard, kdo se projektem letounů s kolmým startem nadchl a rozhodl se, že najde nové řešení problému s váhou a palivem. Girard přišel s pravděpodobně nejpodivnější myšlenkou v historii letounů s kolmým startem. Jeho plán byl neuvěřitelně prostý. Než vytvářet takový letoun od píky, navrhl Girard využít už existujícího typu stíhačky a přetvořit ji na letoun s kolmým startem. Vybral si Lockheed F-104 Starfighter, tentýž letoun, který si vybral Willy Messerschmitt za základ pro svůj VJ-101 Swiftjet. F-104A byl velice dobrý letoun. Měl dobrou palivovou frakci, procento z celkové váhy letounu, které tvoří palivo. Měl velmi dobrý dolet. S tímto letadlem bylo možno dosáhnout machu 2,2. Měl mnohem lepší nadzvukový potenciál než pozdější letouny jako F-4 a dokonce i F-15. V 50. letech však americké vojenské letectvo ovládali piloti, kteří toužili po těžkých stíhacích bombardérech a ti objednávku hvitého Starfightera odmítli. Peter Girard pro něj ale uplatnění našel. Girard měl v úmyslu skřížit nadzvukový bombardér s vrtulníkem a přišel na to, jak to udělat. Navrhl, aby se nad trup letounu F-104 připevnilo trojúhelníkové křídlo. Toto křídlo mohlo sloužit jako běžné delta křídlo pro let kupředu. Mělo však ještě další využití. Všechny tři špice byly vytvořeny tak, že mohly samostatně fungovat jako křídla, podobně jako listy vrtulníku. Křídlo se dalo roztočit do velké rychlosti, díky čemuž mohl speciálně vybavený letoun F-104 startovat kolmo. Byl to skvělý nápad. Americké vojenské letectvo však o Starfightera nemělo zájem, dokonce ani o verzi s kolmým startem. Mělo zájem o bombardér. Přestože Girardův Starfighter s kolmým startem zůstal jen na kreslícím prkně, nápad na skřížení vrtulníku a stíhačky americkou armádu nadchl. Kongres americké armádě zakázal výrobu vlastních proudových letadel. To byl úkol pro vojenské letectvo. Armáda však došla k závěru, že pokud by vytvořila stíhačku a nazvala ji vrtulníkem, mohla by ten zákaz obejít. Projektem, který díky tomu vznikl, byl Sikorský S-57, elegantní proudový letoun s delta křídlem, který americká armáda vytvořila ve spolupráci s námořnictvem. Tajemství letounu S-57 byl list rotoru, podobný vrtulníkovému, díky němuž mohl letoun startovat vertikálně. Jakmile byl ve vzduchu, zatáhl se list do trupu. Letoun byl vybaven běžným motorem pro let kupředu. A opět to bylo americké vojenské letectvo, které zasáhlo a zablokovalo vývoj tohoto armádního bojového letounu s kolmým startem. Kvůli těmto rozporům v Americe se do čela technologického vývoje dostali Evropané. Pouze jediné zemi se podařilo vytvořit skutečný letoun s kolmým startem a použít ho v praxi. Velké Británii. Britský Harrier byl tažným koněm americké námořní pěchoty po celou generaci, ale Britové měli ještě mnohem modernější projekty podobných letounů, které skrývali po 40 let. Během bitvy o Británii byl hlavním letounem britského královského letectva Hawker Hurricane, který sestřelil více nepřátelských letadel než mnohem známější Spitfire. O přibližně 15 let později však byl tvůrce Hurricaneu, Sir Sidney Kemp, velmi znechucen. Britské královské letectvo stále ještě využívalo jeho stíhaček, jako byl Hunter. Nyní však s proudovým motorem. V 50. letech měl Sidney Kemp velké starosti. Anglie byla chudou zemí a on musel najít novou technologii, která nadchne vládu tak, že ji koupí. A tak vymyslel řešení kolmého startu. Příběh začíná v roce 1956 v Paříži.
V roce 1956 slavný francouzský projektant Michel Vibo najednou povídá, co kdybychom vyrobili stíhačku, která bude startovat kolmo. A začal rozvíjet komplikovaný nápad na velký tryskový motor, který by poháněl řadu velkých kompresorů, které by vířily vzduch do všech směrů. Zdvihly by letoun od země a potom ho poháněly kupředu. Vibo se snažil nabídnout svůj nápad francouzskému vojenskému letectvu, ale k ničemu to nevedlo. Proto se obrátil na NATO, které požádal, aby mu pomohlo nápad uskutečnit. Předal návrh NATO a NATO se rozhodlo ho podstoupit inženýrům v Bristolu v Anglii. Ti se na to podívali, řekli, že je to skvělý nápad a že se dá vytvořit mnohem jednodušším způsobem. Že by ho mohli vyrobit s jediným motorem. Tajemstvím letounů s kolmým startem byl zjednodušený systém trubek, známý jako vectored thrust. Teď bylo zapotřebí vytvořit letadlo, které by takový motor mohlo využít. Sir Sidney Kemp, tvůrce Hawkeru, tedy vytvořil letoun P1127, který vybavil tímto jedinečným motorem. První zkušební let proběhl 21. října 1960 a provedl ho hlavní zkušební pilot Hawkeru Bill Bedford. Letoun se vznesl v Dunsfoldu v hrabství Surrey a poprvé v historii mohli lidé sledovat stroj, vypadající jako proudová stíhačka, který se dokáže jen tak vznášet nad zemí a skutečně funguje tak, jak má. Konečně došlo k průlomu v technologii letounů s kolmým startem. Bylo vyrobeno letadlo, které dokázalo startovat kolmo a přitom unést pořádný bojový náklad. Politici to ale jako obvykle celé zkomplikovali. Na to se rozhodlo zahájit mezinárodní soutěž na výrobu modernější stíhačky Mach 2 s kolmým startem, která měla být součástí vybavení všech leteckých jednotek NATO v Evropě. Šlo o nejctižádostivější soutěž o návrh na letoun v historii letectví. Sir Sidney Kemp začal na svém návrhu pracovat na počátku roku 1961 s cílem vytvořit supersonickou verzi letounu P1127. Vectored thrust, který byl technologicky mnohem dále než jakékoliv jiné návrhy, si byl jist svým vítězstvím. Novým letounem se stal Hawker P1154. Letoun P1154 byl v podstatě rozšířenou verzí s větším, silnějším motorem, který byl schopen nadzvukové rychlosti. Tento letoun měl potenciálně největší a nejsilnější motor na světě. Letoun P1154 mohl být vybaven bojovými raketami, bombami a nádržemi s napalmem. Na pilony křídel mohly být umístěny 4 rakety vzduch-vzduch Red Top. Letoun mohl dosáhnout maximální rychlosti 1,7 machu, ale další členové NATO chtěli také zvítězit. Francouzi vyrobili Mirage 3V. Měli už sice skvělou stíhačku Mirage 3, ta však potřebovala ke startu velice dlouhou runway, neboť startovala a přistávala při rychlosti 320 km v hodině. Chcete-li startovat kolmo, musíte protáhnout trup tak, aby se dalo do letounu umístit 8 zdvihacích tryskových motorů, což společnost Dassault provedla s letounem Mirage 3V. V květnu 1962 byly vyhlášeny výsledky soutěže. Soutěž skončila vítězstvím britského návrhu letounu s jediným motorem. Byl to jediný, skutečně jednoduchý návrh. Šlo o stíhačku schopnou vyvinout rychlost 2 machy, což byl skutečně jedinečný letoun, který nepotřeboval letiště. Na vývoji nadzvukového letounu P1154 se podílelo přes 5000 inženýrů. V dubnu 1964 začala společnost Hawker vyrábět prototyp tohoto letounu. Nikdy však nevzlétl. V době, kdy došlo k testování tryskového motoru letounu P1154, byla v Británii zvolena nová vláda, která se rozhodla provést škrty v rozpočtu. První z nich se týkal letounu P1154, což znamenalo, že dlouhá, hrdá tradice nezávislé britské výroby letounů byla ukončena jediným tahem pera. V příběhu britských letounů s kolmým startem však existuje ještě jedno překvapení. Když byla v roce 1964 zrušena výroba letounu P1154, oznámila vláda, že jako drobný ústupek hodlá financovat jednoduchou verzi letounu P1154 s méně výkonným motorem Pegasus. Mělo jít o mnohem menší letoun, který by mohl provádět menší taktické výpady a průzkumné mise.
Výsledkem tohoto ústupku byl Harrier. Britský Harrier byl jediným letounem tohoto druhu, který měl opravdu dlouhotrvající význam a který se stal skutečně použitelným strojem. Úspěch letounu závisí nakonec vždy na tom, kdo ho zakoupí. V případě letounu Harrier se hrála zásadní roli mezinárodní situace. V roce 1967 vypukla šestidenní válka mezi Izraelem a arabskými zeměmi. V prvních hodinách války provedlo izraelské letectvo drtivý preventivní útok na arabská letiště, čímž protivníky zcela nečekaně smetla. V Evropě i Americe se opět začalo nahlas diskutovat o nutnosti výroby letounů s kolmým startem, které nevyžadují letiště. Po šestidenní válce se americká námořní pěchota rozhodla zakoupit britského Harriera. Harriera vlastně zachránila americká námořní pěchota. Ta byla zvyklá na akce bez 3-kilometrových runwayí. Harriera vyzkoušela a zjistila, že je schopen provádět řadu vynikajících misí. Později byly vytvořeny další nové verze, které se stále používají. A ještě dlouho se používat budou jak v Británii, tak v Americe. Ve válečných konfliktech konce 20. století se Harrier ukázal jako naprosto neocenitelný. Chránil britskou flotilu během války o Falklandy v roce 1982, zajišťoval taktickou podporu během operace Pouštní bouře v roce 1991 a aktivně se zapojil i do války v Iráku v roce 2003. Jedinečnost myšlenky Rectore Trust se prokázala beze všech pochyb. Harrier byl však jen jedním ze dvou bojových letounů s kolmým startem, které byly využívány v letech studené války. Ten druhý létal pro nepřítele. V roce 1975 na konci války ve Vietnamu se Amerika dostala do krize. Sověti viděli příležitost, jak expandovat do zámoří a přesunuli se na bývalé americké základny ve Vietnamu. Poprvé v ruské historii zavlála na letadlových lodích v hlubokých vodách zdejšího moře sovětská vlajka. Nová generace letadlových lodí ovšem vyžadovala také novou generaci vhodných letounů, v čemž Rusům chyběly zkušenosti. Rozhodli se však, že se pustí rovnou do výroby letounů s kolmým startem. Sověti se celkem správně domnívali, že jim tento typ technologie zajistí vzdušnou sílu na moři bez toho, aby museli stavět těžké letadlové lodě, které byly charakteristické pro americké námořnictvo. Byl to levnější způsob. Sověti dlouho trpěli tím, že je Západ předstihl ve vývoji letadel i raket, včetně výroby letounů s kolmým startem. Využili tedy svých východoněmeckých spojenců, kteří pronikli do západoněmecké vlády a její Luftwaffe. Měli zjistit vše potřebné o projektech NATO, které se týkaly proudových letounů a letounů s kolmým startem. Sovětští konstruktéři, kteří se spoléhali na své německé zdroje, byli seznámeni se západními plány na zdokonalování technologie a vývoje letounů s kolmým startem, obzvláště pak z plány Luftwaffe na stíhací letoun FAK-191. Na moskevské letecké přehlídce v roce 1967 byli západní pozorovatelé nesmírně překvapeni, když se nad jejich hlavy vznesly stíhačky MiG-23, které však startovaly kolmo. Byly vybaveny zvláštními zdvíhacími motory a současně obvyklými motory pro let kupředu. MiG, který se tady objevil, byl na pohled mnohem modernější než cokoliv, co letalo v Evropě nebo v Americe. Zdálo se, že je skvěle připraven k boji, což způsobilo paniku. Sovětští mistři klamu byli opět v akci. Velké rakety vzduch-vzduch, připojené k MIGům, byly ve skutečnosti pouhé atrapy. Sovětské zdvihací motory byly velice nespolehlivé a potřebovaly příliš mnoho paliva. Ve chvíli, kdy se MiG-23 s kolmým startem objevil na veřejnosti, se už Sověti ve skutečnosti rozhodli, že na jeho vývoji nebudou dále pracovat. Sověti se nevzdali, přestali se zabývat separátními zdvíhacími motory a přijali britskou myšlenku Vectored Thrust, která byla využita například při výrobě letounu Harrier s kolmým startem. Výsledkem této snahy byl letoun Jak-36, který je mým horkým kandidátem na nejošklivější letadlo, které se kdy vzneslo do vzduchu. V roce 1960 si došlo ke zkušebnímu letu letounu Jak-36, který signalizoval vstup Sovětského svazu na pole této technologie.
Jak-36 byl pouze zkušebním letounem. Po něm následoval bojový stíhací letoun Jak-38, který měl provádět vojenské operace z nových letadlových lodí sovětského námořnictva. Jak-38, kterému dalo NATO krycí jméno Forger, se záhadně podobal letounu Kurta Tanka FAK-191, což řadu lidí vedlo k domněnce, že jde o další klasickou ruskou kopii. Jak byl noční můrou inženýrů? Měl Vectored thrust motor britského stylu. Ten však nebyl příliš dobrý a proto byl obdařen také zdvihacími motory, které letounu přidávali na váze. Prvnímu zkušebnímu letu jednosedadlového prototypu letounu Jak-38 došlo 22. září 1970. První přistání na vrtulníkovou loď Moskva však proběhlo až v listopadu 1972. Jak-38 byl téměř nepoužitelný. Měl operační rádius pouhých 100 kilometrů a spotřeboval spoustu paliva. Ve vzduchu se udržel slabých 15 minut. V prosinci 1979 napadl Sovětský svaz Afghánistán. Po dalších 10 let využívali Sověti Afghánistán k testování svých nejmodernějších zbraní, včetně letounu Jak-38. V této válce se měly testovat letouny s chovným startem. Šlo o gerilovou válku v horách, kde neexistovaly betonové runway. Tady se mělo prokázat, jak bojeschopnými tyto letouny s chovným startem skutečně jsou. Nasazení letounů Jak-38 do bojů v Afghánistánu se ale ukázalo jako katastrofální nápad. Proudový motor má tak silný výfuk, že rozvíří obrovské množství kamenů a větví a všeho možného, co je na zemi, pokud není vydlážděná čistá. To všechno potom víří vzduchem a dostává se sací trubkou dovnitř, protože je letoun přímo nad tím. Takže letadlo se vznáší v této zběsilé bouři ve větru, proudícím rychlostí 600 nebo 800 km v hodině, nasává sutiny a vám je jasné, že víc než jeden start váš motor nemůže vydržet. Sověti tedy Jak-38 přestali v Afghánistánu používat. Namísto toho se vrhli na novou generaci bojových vrtulníků zvaných Hind neboli Laňka. Toto rozhodnutí mělo mít fatální následky, neboť oproti novým americkým přenosným protiletadlovým střelám Země-vzduch s názvem Stinger neměli šanci. CIA dodalo afgánským povstalcům stovky těchto raket a v roce 1990 se Sověti z Afghánistánu stáhli. Sovětští piloti letouny Jak-38 neměli rádi, protože byl velice nebezpečný. Snažili se dělat cokoliv jiného, nebo se tvářili, že jsou nemocní, jen aby s nimi nemuseli létat. Nakonec dokonce poslali stížnost svému velení, za což byli ovšem pochopitelně potrestáni, neboť překročili své pravomoci. V roce 1991 se Sovětský svaz rozpadl. V témže roce byl Jak-38 po řadě tragických nehod stažen ze služby. Éra letounů s kolným startem však ještě zdaleka nebyla u konce. Teroristický útok na newyorská dvojčata 11. září 2001 změnil Spojené státy už navždy a měl přímý dopad na leteckou technologii na celém světě. Americká a spojenecká vojska podnikla invazi do Afghánistánu a letoun s kolmým startem se opět dostal do přední linie ve vývoji leteckého návrhářství. Vzdušná válka v Afghánistánu začala na podzim roku 2001 a americké vojenské letectvo brzy zjistilo, že se jejich letouny nedají dost dobře zapojit do boje. Americké bojové letouny, které měly podporovat pozemní jednotky, byly nuceny překonávat mnoha tisíci kilometrové vzdálenosti od letadlových lodí nebo základen a tyto problémy vedly k revoluci v myšlení amerického vojenského letectva. Jedním ze zásadních momentů byla návštěva náčelníka generálního štábu, generála Johna Jumpera na základně v afgánském Bagramu. Bagram byl starou sovětskou základnou s rozpadající se betonovou runwayí. Z této základny mohly vzlétat letouny A-10, ale mnohé jiné letouny tu měly velké problémy. Jumper rozhodl, že by se tato základna měla využívat pro letouny s kolmým startem. Americké letectvo mělo k letounům s kolmým startem negativní vztah od neúspěchu letounu Ryan X-13 Vertijet v 50. letech. Americké letectvo se v 50. a 60. letech zabývalo myšlenkou na nákup těchto letounů. V té době však tyto letouny neměly takové bojové schopnosti, jaké potřebovaly.
Americké letectvo dokonce odmítlo i britského Harriera. Všichni vědí, že s Harrierem se nelétá úplně snadno. Ve válce v Perském zálivu se ukázalo, že je poměrně zranitelný a 5 Harrierů padlo za oběť nepřátelským protiletadlovým zbraním. Afghánistán však změnil pravidla. Amerika zjistila, že ve válce proti teroru bude muset bojovat na místech vzdálených od moderních runwayí a velkých základen. Potřebovala přizpůsobivost, jakou mohli poskytnout právě letouny s kolným startem. Vojenské letectvo nyní předpokládá, že bude tyto letouny během svých expedičních operací využívat i v budoucnosti. Poprvé tedy uvažuje o nákupu letounů s kolmým startem a přistáváním. Nejmodernějším bojovým letounem s kolmým startem je společný útočný stíhač Lockheed Martin F-35. Obrovský průlom v technologii letounů s kolmým startem nastal s vývojem letounu F-35, což byla verze společného útočného stíhače, který byl schopen kolmého startu. Lockheed Martin byl prvním letounem tohoto typu, kterému se podařilo vyřešit téměř všechny problémy. Je dostatečně silný a má řadu dalších výhod, které ho staví nad všechny ostatní letouny s kolmým startem. A ani Harrier se mu nemůže vyrovnat. Tajemství letounu F-35 je ukryto v jeho revolučním motoru, který vycházel z Vectored Thrust Power Plant, letounu Harrier. Harrier, který používala americká námořní pěchota, měl Vectored Thrust motor a spod letadla se valily horké plyny. Americké letectvo však toužilo po neviditelných letounech, známých jako letouny Steels, pro který byl tento typ motoru nevhodný, letoun F-35, který potřeboval nový motor. Letoun F-35 má dvě části zdvíhacího zařízení. První je zdvíhací vrtule. Přibližně polovina síly potřebná ke vznášení a přistání vzniká stlačováním vzduchu dolů skrze pár otvorů, které se otevírají přímo za kokpitem. Zdvíhací vrtule je napojena na běžný proudový motor pomocí hnací hřídele. Druhou částí je síla tvořená proudem horkých plynů z motoru dolů tryskou, moderní adaptací myšlenky, která byla poprvé použita při navrhování letounu Ryan X-13 Vertijet v roce 1957. Vertikální tah z přední zdvihací vrtule a tryska na zádi umožňují využití dvojnásobné síly, než jakou dokázal vyvinout tryskový motor letounu Harrier. Trvalo nám 40 let, než jsme se vrátili k původnímu návrhu originálního britského letounu P-1154 s velkým motorem a schopností nadzvukové rychlosti. Dnešní letoun F-35 je v podstatě moderní verzí letounu P-1154. Ne všichni však věří, že letoun F-35 s kolmým startem bude fungovat. Pierre Spear pomáhal navrhovat stíhačky F-15 a F-16. Tvrdím, že než bude tento letoun uveden do provozu, nebude jeho hlavní varianta využívat kolmého startu, pokud se vůbec začne používat. Pokud se v té době lidé přestanou zabývat válčením a nebude je zajímat, kolik letadlo unese a jak dokáže manevrovat, pak ho zřejmě koupí tak, jak je, a budou mít další nanicovaté letadlo, jako je Harrier, které možná poletí nad zvukovou rychlostí. Pokud je ale bude alespoň trochu zajímat fakt, že by takové letadlo mělo na určitou vzdálenost unést jistý náklad bomb a že by mělo být schopné manévrovat alespoň tak, jako staré stíhačky, potom tato varianta téměř jistě nebude letounem s kolmým startem. Války v Afghánistánu a v Iráku vyvolaly další otázky ohledně bojových schopností letounů s kolmým startem. Je snadné dopravit takový letoun na základnu. Otázkou však zůstává, jak ho je možno znovu vybavit zbraněmi a palivem, jakmile je jednou tam. To je na neštěstí jeden z velice omezujících faktorů. Potřebujete přistávací dráhu, na které může přistát alespoň C-130, nebo ještě lépe C-17, které by mohly základny těchto letounů Mnozí inženýři vidí budoucnost letounů s kolmým startem v letounu F-35. Pokud začne v příštím desetiletí skutečně sloužit, stane se následovníkem letounů Pogo, Vertijet a Harrier.
V současné době jsou na vrcholu letouny FA-22 a F-35, a to z řady různých důvodů. Nejde jen o kostru letadla, ale také o elektrotechniku, radar, komunikaci, zbraně a další systémy těchto letounů. Pokud se tedy tyto dva typy letounů budou vyrábět v dostatečném množství, jistě zůstanou dominantními stíhacími letouny. Před mnoha lety poznamenal americký vynálezce Thomas Edison, letadla budou na nic, dokud nebudou schopny létat jako kolibřík přímo vzhůru, dopředu, dozadu, dolů a přistávat jako kolibříci. S letounem F-35 se Edisonova představa kolibříka zase o něco přiblížila skutečnosti. Vyrobil historii v roce 2011.